všichni na poslední sobotu? Nebo? Co tady? Jo, poslední sobota. Jak to bude? A počkej, já se dobudu nějaká alternativa. Jo, bude se Nevím, tady se stmavilo to slunce zvenku, já si říkám, že nějak nefunguje kamera. A to jsme tady zůstali. Se můžeme povídat. Budoucnost posledních sobot? No, snad jo, asi jo. Já jsem poprvé doufám, že nenaposled. To je pozitivní. Aktuální současnost posledních sobot je teda dobrá, jo. Mně se tady hrozně líbí. A kdyby to bylo tak dva měsíce dřív, tak jsem si ušetřila měsíc práce. To znám. A to je tak vždycky, ale... Dobrý, to vypí. Teďka ještě 10 minut. Teďka už nebudeme muset být anglicky, to je v pohodě. Ne, ale aby jsme dokázali, že netem může fungovat v angličtině. No to právě jsem taky přišla o to tenom, že jsem šla na ten jíc, ale mě by to zajímalo, jak to je ze zahraničí. Já o ne ten jíc moc nevím, no. Jo, je tady 10 minut nahraného materiálu, kde se bavíme jazykem, který mu vzájemně nevyzumíme, ale je to v pohodě. Aha. Ne, myslím si, že to bylo jako dobré, že to bylo jako úplně, jako jak se to říká, proof by something. No ne, ale... obecně jak to, že ne, to je český, what? Nebo teda aspoň, co jsem tak slyšela, že ne, to je český. No tak já teda tomu moc nerozumím, tomu ne, ale umím překládat, takže bych mohla třeba pár věcí popřeložit. To je skvělé, jakože tam teďka, Vítku, no. Jak funguje ten překlad, jako ten aktuální, to je vyloženě Wiki, nebo jak to funguje? Jakože kdo chce překládat, tak to, tak překládá, nebo to funguje jakože, že někdo překládá a je prostě u nějakého překládacího projektu, nebo tak? Ne, to je tady normálně. To se píše v angličtině přímo? Jo, takže... To znamená, že prostě je... Napřed se to skopírovalo vlastně automaticky, no, a teď se to vylepšuje zvlášť. Takže vylepšuje to na základě toho Google překladu? Ne, úplně. Váš, jsou to dvě. Jo. Co vy teda? Takže už nejde o překlad, ale spíš o psaní. Jako... Ano, jo. No, poslední se pozdrav. Ty jsi tady vlastně žil poprvé. Já jsem tady úplně poprvé. Ona, že poslední sobota funguje už nějaký 3 roky. Napřed to bylo takový, že to bylo úplně skvělý, protože jsme se viděli, ta komunita na jednom místě. Takže první, poslední sobota tak byla tady v Brně, někdy v únoru tuším. No jo, 29. února. No vidíš? To je 4 roky. 3, já myslím, že 3. Teď letos je přestupný rok. 2000. A to bylo asi 2009, asi nebo 2020. A postupně se to vyvinulo spíš do hospodských setkání. To znamená, že na začátku se byly jako řešení hodně s frameworkem a kam si vydával na tím, jak byl nový, tak to bylo jasný. A teďka už to nebylo možná ani tak potřeba, nebo na to jako ani David jako moc na to, takže to bylo spíš jenom jako do hospodiatu. A teďka vlastně od ledna, tak jsme to začali dělat v hubu a začali jsme to dělat tím vlastně formátem. To znamená, napřed je ta část přednášková, a potom je ta část tohle z toho open spaceu a potom je hospoda. Tohle jsou vlastně ty tři bloky. S tím, že jsou nějak různý poměry, většinou teda ten open space tak je na delší dobu než jenom tady. Tady se nám to opravdu jako dosáhně protáhlo. Protože například vypadalo, že těch přednášek bude málo, takže jsem je ani jako nevstupoval, že jo, protože třeba v hubu, tak jsou opravdu jako po půl hodině a další. A spíš jako takový ty ignite talky, jakože to je kratší a hodně za sebou jako zajímavý. A to je vůbec velká otázka, co bych tady chtěl vyřešit, jakým způsobem to dělat. A co se týče zaměření. A to je to, co probíhalo na fóru. A totiž, kdo sem vlastně vůbec chodí, jako za lidi. Jestli sem chodí nováci, jestli sem chodí jako ty profesionálové. A jakým způsobem to udělat, aby to dávalo smysl jako tý cílovce co největší. Jasně, protože jo, když se prezentuje něco pro nováčky, jak třeba dneska, tak ty, co to dělají běžně, tak je to nezajímá. A zase prostě, když já jsem třeba nováček, tak já jsem půlce věcí nerozuměla. A to si hodně fandím, že jsem to půlce rozuměla. Takže otázka je, to je na vás, že? No to je tak jako na všeobecný koncenzus. Tak jo, zase, jak to, jako nováček, tak nemůže říct, ale já to chci jenom pro nováčky, protože prostě tak, přišel po 3 letech. Můžeš říct, jak ti to dává smysl, tobě, rozumíš? Jako v rámci, kdyby se na to podíval v rámci té celé komunity. A to jsou třeba jako jedna z věcí, co padla, co jsem teď neudělal, ale lepší je ten prostor na to, co konkrétně v tom hubu, protože tam jsou menší ty zasedačky, že... A je tam vlastně jakoby vidět do toho sálu. To totiž, že by se napřed řekl, že je tam konkrétně jakoby ta přednáška a potom ty diskuze, tak by se vlastně nasunuli ty lidi, který by to zajímalo, do té jedné zasedačky a probíhal by další program
Ale jakože třeba by tam byla, já nevím, 10 minut jako přestávka nebo 5, lidi by se mohli občerstvit. Mezi tím by tady probíhala vlastně ta diskuze návazná. A potom by šel další program a buď by ty lidi se dál zakecali a vlastně řešili by to v té hlasí zase lehce, anebo část lidí by šla vlastně na tu další přednášku, rozumím, že by tam bylo vlastně tohle z toho, protože třeba tady tak nevím, koho všechno to zajímalo, ty další otázky, takže tohle by třeba mohlo vlastně řešit ten, jakoby, ten přelep. Vlastně. A třeba, to udělat třeba další, no. Jakože začátek té posoboty by byl prostě pro ty začátečníky, že od nějakých jedné, dvě hodiny, že by byl prostě nějaký ten úvod pro toho, kdo s tím vůbec nedělá nebo začíná. A pak třeba od 3, od 4 by bylo prostě pro ty profíky a začátečník buď zůstane nebo odejde. A profíci by prostě nestráceli čas těma začátečníma řečma. Tam ještě ta věc, že... Jo, protože to chcete rozšiřovat, jo, mezi lidi. To znamená, že stát pro vás je ideální, když začátečníci budou chodit a budou se prostě to učit, jo, že aby to netešlo prostě mezi lidi. A zároveň prostě si nechcete otrávit profíky, který tady přijedou a chcou něco vyřešit a každý měsíc se s váma chodí jako scházet. Já si myslím, že důležité je, že u těch přednášek, který jakoby... jsou pro ty začátečníky, jak jsou hodně obecnější, pojmou toho jako mnohem víc najednou, takže teoreticky jich nemusí třeba být tolik, že na každé prostě po sobotě můžou být třeba dvě fakt jako začátečnické, pak třeba 4-5 těch jako pokročilých a klidně můžou být takhle jako po sobě a nebude to vadit, protože vlastně ti začátečníci jednak toho nevstřebají tolik, takže prostě kdyby šli na 5 přednášek po sobě, tak jim to stejně jako nepřinese moc a jednak prostě vlastně pojmou toho mnohem víc v té jedné přednášce. No. No, možná by stačilo třeba na každé té po sobotě, když teda spolu do toho začátečníka, tak prostě na každé udělat třeba 10 minutový úvod. Co je nete, proč je to nete, co je třeba něco dalšího, jo, prostě jako aby ti lidi tušili teda nete. No prostě to, co dělal Honza Tvrdík na 10 minut, to jsem no, on třeba to dělal hodně detailně. No, jak na 10 minut, no. A to můžeš udělat na 5 minut prostě no. Na prostý základy, tady je forum, tady je, nevím, Jabber room, tady je tohle, tady je tamhleto. Prostě jsem takový ty výkřiky jako jupi a tak. Já jsem se dostala k tomu webu, co máte pro ten nete, a teď říkám, fajn, tak já mám web, který je psaný v nete, potřebuji tam něco upravit, o nete nevím ani nil, protože prostě ten programátor, co to dělal, tak už s tím skončil. Já tam potřebuji něco opravit, prostě třeba presenter předělat, ale teď netuším jak. Jo, protože z klasického webu jsem prostě zvyklá, že ty data někde jsou a dokážu do toho hrábnout. A jsem na to koukala, která na nový vrata. Teď jsem vlezla do té dokumentace a tam jsem nikde nenašla žádný takový úvod, jako co to je, jak to funguje, že je nějaká struktura, že jsou nějaký prezentátory, to, co měl Honza, třeba ten obrázek s tím serverem a tak dále. Jo. Tak buď tohle to udělat jako na ten web, třeba to, co on má tu přednášku, to byla super. A nebo to teda dát jako začátek. Věci, tak Hanko, natočila se nám to? I tam byla. Jo, skvělý. Tak máme všechny natočení, takže je to, co se vždycky vyhází na ten web, jako jeden z věců. Potom je ještě otázka, respektive, jako třeba mě tak dává největší smysl tohle si jako ta část, která je potom. Jo. A nevím teda, nakolik jsem jako v tom jako osamocen, ale já tady hodně vnímám jako to, že jsme v České republice, to je tady krásně vidět, jako že ty lidi se fakt boje, jako když se tady řekne, tak něco napiš a opravdu je to jenom, že inicializuješ ten, to povídání, vůbec to není o tobě, tak ty lidi vlastně nechtějí. Nebo jako, no, prostě děj, no, že to bude nějaká blbost, no, já to znám. Přesně. A to jsem se teda, jakoby padl ten návrh, že to psát na to forum, tak možná čím víc to budu jakoby lidi znát, o čem to vlastně je, třeba který teďka přišel, tak by už mohli třeba říct, hele, mě třeba zajímá tohle a napíšu na to forum, protože to nechci třeba tady říkat před lidma, já to tady můžu vlastně jakoby předníct, to může být třeba jeden takový věcí. A potom je otázka, jak to udělat časově, no, jestli, protože teďka vlastně je na to, že o 2x10 minut, jestli to udělat nějak jakoby delší, nebo udělat jich jakoby víc, nebo tak. Já třeba jako to, mě prostě už, tak jako já nevím, poslední ten rok, prostě jak se ty po soboty zvyhly vlastně v to, že se sedí v hospodě, mi přišlo, že by hrozně dávalo smysl, kdyby ta after party byla někde, kde prostě se stojí, jakože prostě ne, že se sedne do hospody a prostě celý večer už si povídáš s lidma, kteří prostě čistě náhodou všichni dělají v C-čku, tak prostě už nevíš nic. Tak prostě, aby fakticky to bylo takové, že se fakt můžeš uplatnit to pravidlo těch dvou nohou i na té after party a potom je možná jako, sice možná by třeba nebylo tak jako formalizované, ale mohlo by dojít i k tomu, že ty bloky se spojují vyloženě ad hoc i z té hospodě. Nebo mít aspoň mít menších stolečků, třeba pro 5-6 lidí, že každý si přisedne, odsedne. A jak už člověk sedí, tak je to takové... Já tam vypršel nám čas, ale to asi je docela dobré. Já to jenom pojedu.